Následuje materiál číslo 9, kterým je zpráva o stavu pohledávek 31.12.2016, takže opět poprosím Petra o stručný úvod. Takže byla vám předložena zpráva o stavu pohledávek 31.12.2016, včetně tabulkového přehledu vývoje pohledávek v minulých letech. Pohledávky města se dělí na pohledávky samostatné působnosti a pohledávky přenesené působnosti. V samostatné působnosti se jedná o pohledávky z obchodních stavů občanskoprávní povahy a jejich celková výše k konci roku byla přes 8 milionů korun. Do lhuty splatnosti byly pohledávky ve výši 518 tisíc korun a po lhuty splatnosti ve výši 7 milionů 800 tisíc korun. Obvyklově největším pohledávkám v samostatné působnosti patří pohledávky z nájemníků. Tady je ale pozitivní trend snižování celkové dlužné částky, kdy nové dluhy vznikají minimálně a stávající řádné jsou řádně placeny. Celková výše pohledávek u tohoto druhu pohledávky byla zhruba 3 miliony 700 tisíc korun. Vesměs všechny pohledávky jsou ve stavu, že jsou zažalované. Samostatné působnosti na růst pohledávek samostatné působnosti bylo způsobeno vystavením dvou faktur na firmu DEA Energetická agentura ve výši zhruba 3 miliony korun. Jedná se o fakturaci náhrad škod způsobené při podávání žádosti o dotaci. Tyto faktury patří do ostatních pohledávek a jejich výše zhruba ve výši 3 miliony korun. Co se týká pohledávek přenesené působnosti, tak se jedná o pohledávky o místní poplatky, sankce, pokuty. Tam celková výše těchto pohledávek ke konci roku byla přes 3,6 milionů korun, do lhuty splatnosti byly ve výši 39 tisíc korun, po lhutě ve výši 3,7 milionů korun. Největší objem pohledávek přenesené působnosti tvoří pohledávky za komunální odpad a pokuty dopravní. Tam dochází k nárůstu převážně z důvodu, že roste počet pokut, dopravních pokut a hlavně sankce za dopravní pokuty, které jsou násobně vyšší než v minulých letech. V podrobné zprávě se můžete dočíst konkrétně o stavu pohledávek, co se s nimi dělá, jaký je jejich zůstatek v konci roku. Z té zprávy vyplývá, že ze strany města se činí veškeré kroky k vymáhání těchto pohledávek a ke snižování jejich zůstatků. Pokud máte nějaké dotazy, tak mám dvě kolegyně, které se touto agendou zaobírají a mohu vám kvalifikovaně odpovědět. Tak děkuji. Ptám se, jsou nějaké dotazy? Od kolegyně a kolegů v této zprávě. Já je zprávu tradiční, tendroční. Nevidím žádný dotaz, zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz ke zprávě. Také nevidím, takže nechám hlasovat o tom, že tuto zprávu bereme na vědomí, kdo je pro. Všemi hlasy, děkuju. Poděkuju paní ženěce Uzové, teď už opravdu.